Šarka je skvělá ženská, která svou práci fotografky propojila se svým velkým koníčkem a tím jsou historické kostýmy. Za mě je to teda naprosto skvělý nápad. No řekněte sami, kolik fotografů vás obleče do krásných rokokových kostýmů, nalíčí, načeše a udělá vám fůru krásných fotek. Pak se vlastně focení stává jednou velkou dobrodružnou hrou a zábavou. My si teda focení naprosto užili a hned tak nezapomeneme. Šáry, ještě jednou velký dík. Palec nahoru a určitě jsme se neviděli naposledy. Pa, pa. Fotit se Šáru už bylo super a já doufám, že se to v budoucnu ještě zopakuju. Šárka má ohromný talent a spoustu nápadů, takže spolupráce s ní byla zábava. Šáry, jen tak dál.